Ahoj, duše moje, tak vás vítám u dalšího novoluního výkladu, tentokrát listopadového, protože novoluní je 8.11.2018. A vybrala jsem si dneska tady karty The Wild Unknown a Spirit Cats, ze kterých budeme vykládat. A jako vždycky se podíváme na to, co je dobrý nechat odejít s tímhle tím novoluním, co naopak pustit dovnitř. A tady to je karta pomocníčka, která nám s těmhle těma dvěma pomůže na praktický úrovni, jak je prostě aplikovat. Takže začneme tou, co tenhle ten měsíc spustit. A tady nám vyšlo 9 mincí, ale vyšly nám hlavou dolů. Jo. Hned vám povím, co to znamená, nicméně tahle ta karta je taková hodně hojná. Mince jsou barva země a vždycky jsou o nějakých fyzických, už manifestovaných věcech, na které si můžeme šáhnout. Takže většinou odrážejí věci, jako je třeba naše tělo, zdraví, nebo peníze, nebo vlastně jako cokoliv materiálního, co si představíme pod něčím prostě uchopitelným jako plody naší práce. A ta devítka, protože už je to předposlední číslo v té numerické řadě od jedničky do desítky, je takový hodně hojný číslo. A tahle ta karta je taková hojná, hřejivá, plná odměn, jo? Tady i jak jsou vlastně ty mince schovaný mezi těma peříčkama, tak jsou tam tak jakoby nastřádaný, schovaný někde stranou, prostě člověk si je tam jakoby kupí. A v tom normálním tradičním významu, když vyjde normálně ne hlavou dolů, tak ta karta právě značí nějaký bohatství nebo sklizeň. Ale nám tady vyšla hlavou dolů a to znamená, že nám vyšla ve svém negativním významu. A co nám to teda říká je, že tenhle ten měsíc máme nechat odejít nějakou naší závislost nebo přílišnou závislost na výsledcích své práce a na tom, že na materiálních věcech, jo. Na tom, že prostě se snažíme něco budovat, schraňovat a tak, ale ve výsledku nás ty věci můžou svazovat a dělat z nás vlastně otroky, protože potom kvůli tomu, co všechno jsme vybudovali a co všechno máme naschráněno a co všechno si musíme hlídat, vlastně nemůžeme dělat svobodný rozhodnutí typu dneska se rozhodnu vzít prostě klíče od svého bytu, hodit je do kanálu a odjedu někam prostě na půl roku s baťohem cestovat kolem světa, jo. Takže tahle karta nás upozorňuje na to, že pokud máte v životě nějakou oblast, kterou se cítíte svázaný, hlavně na té fyzické úrovni, jo, že máte nějaký závazky, nebo právě prostě musíte takový ty klasické věci jako poplatit složenky a tyhle ty věci, které často vnímáme tak jako, že to prostě jinak nejde, tyhle ty věci se hod dělat musí. Tak tahle karta nás nutí přemýšlet o tom, jestli to tak opravdu je, jestli se fakt musí dělat, anebo jestli to jde udělat i jinak, ale jako za cenu hod prostě nějakých obětí. Oběti toho, co jsme celou dobu budovali, nebo co máme pocit, že bychom měli budovat, protože je to nějakým způsobem symbol úspěchu a Ježíš, já vždycky vypadnu český slova k nějakým anglickým, který mám na mysli. A jo, takový to klasický, prostě, když budete mít barák a auto, tak jste jako prostě úspěšný člen společnosti a když to nemáte, tak jste za outsidera a za divňocha, ale ve výsledku jste často kvůli těmhle těm materiálním věcem prostě nesvobodný, protože se o ně musíte starat, neustále nějakým způsobem udržovat a tak. Takže pokud se v jakýkoliv oblasti svého života cítíte tímhle s tím bohatstvím v uvozovkách svázaný, tak je možná na čase minimálně začít přemýšlet o tom, jestli to prostě nejde dělat i jinak. A že jako je fajn tyhle ty věci mít, proto abyste se měli v životě dobře a nemuseli jste nějakým způsobem živořit a řešit, co bude zítra, ale ve chvíli, kdy se to překlené do té závislosti a do toho, že vlastně se cítíte tak trošku vězněm té dané situace, tak už vám to škodí. Tadyhle na pozici toho, co je dobrý pustit dovnitř, tak nám taky vyšla hlavou dolů karta a tady nám vyšly 4 poháry. A poháry jsou barva vody, takže vždycky odrážejí nějaký emocionální issues a témata. Zároveň jsou hodně o vztazích a o intuici. A tahle ta karta ve svém tomhle tom klasickém významu je hodně o nějaký uzavřenosti. Jo? Ta krysa tam sedí na těch pohárech a nechce vlastně nikoho pustit dovnitř. Je tak trošku jako krkoun emocionální. Jo? Nerada se dělí nebo se bojí podělit, protože prostě má pocit, že by jí to třeba mohlo ublížit. Ale zase, my jsme ji tady měli hlavou dolů, takže v opačném významu. A ta karta nám říká, že co máme tenhle ten měsíc pustit dovnitř, je naopak nějaká emocionální otevřenost. Jo? To znamená,
poslouchat druhý lidi, co od nás potřebují a jestli bychom jim v tom třeba nemohli pomoct. A zároveň i v obráceně, jo. Otevřít se prostě sami někomu ohledně věci, která nás třeba tíží. A nebo i se prostě otevřít pozitivním věcem, se kterými máme často problém, protože máme pocit, že si je jako nezasloužíme, jo? Že nás třeba někdo pochválí, nebo nám udělá nějaký kompliment, nebo nám řekne něco hezkýho, nebo nás někam pozve, dá nám dárek. A my se těmhle věcem vlastně bráníme, protože za nima cítíme nějaký závazek a to, že ten člověk bude chtít něco prostě naspátek, na oplátku. A tahle karta nám říká, otevřete se těmhletím energiím, po kterým vlastně niterně strašně moc toužíte. A když to uděláte, tak právě budou moct ty energie proudit oběma směrama. Jo? A to, že vám někdo chce něco dát po té emocionální stránce, neznamená, že za to nutně chce něco zpátky. A i kdyby to chtěl, tak je vždycky na vás, jestli mu to dáte nebo ne, protože to je vaše autonomní rozhodnutí. Takže nebát se, bych to tady vnímala možná i jako bejt víc zranitelný ve vztazích obecně. A tady jako pomocníček nám vyšla tahle ta karta, která se jmenuje katalyzátor. A ta je hodně o rozpohybovávání věcí. Jo. Já vám to tady takhle ukážu, abyste si to mohli když tak přečíst, nebo si když tak zastavte to video, abyste si to mohli přečíst, co přesně je tam napsáno. Nicméně já ji vnímám v kombinaci hlavně s tou první kartou, ale vlastně i s tou druhou, jako takový pošťouchnutí, že právě často tyhle ty věci, které nás děsí nejvíc, opuštění něčeho, na čem máme pocit, že jsme závislí, jo? Nebo vystoupení z komfortní zóny ve smyslu, že se necítíme v bezpečí, když se někomu otevřeme, tak to jsou věci, které nás nejvíc rozjedou, které nás nejvíc vypinknou zase nějakým jiným směrem a dávají nám růst. A tahle ta karta vám říká, že pokud máte s těma věcma problém, tak je dobrý tohleto mít na paměti, jo? Že vždycky může být hůř, jasně, že vždycky může být hůř, to je to, co nám ta hlava říká, čeho se právě bojíme, že když tyhle ty věci opustíme, tak prostě přijde nějaká strašná darda, která nás drtí. Ale tahle karta nám připomíná, že vždycky může být i líp. Jo. A jenom proto, že tu zkušenost zatím nemáme, na rozdíl od té negativní, kterou máme často, anebo ji mají lidi kolem nás a pořád nám oni vyprávějí, takže my se pak bojíme ještě víc, tak neznamená, že prostě ta pozitivnější, ta lepší, ta vyšší zkušenost nebo situace neexistuje. Je to přesně v obráceně, ty limity nejsou prostě, jo? Ty si nastavujeme sami právě tím, jakým způsobem k těm situacím přistupujeme, jak moc jsme ovlivněni svým vlastním strachem. Takže ještě jednou, když to shrnu, mě tady leze, prst, pardon, já si tady držím takovou tyčku, kterou to tady natáčím. A teď mi to tam leze do záběru, jdi pryč. A takže když to celý shrnu, tak co nechat odejít? Závislost na nějakých materiálních statcích a na nějakých jako výdobytcích a věcech, které jsme si celou dobu budovali, ale vlastně kromě toho, že nám dávají nějaký pocit bezpečí, tak už nás i svazujou a držej nás tak trochu v šachu, že vlastně máme pocit, že nemůžeme dělat svobodný rozhodnutí kvůli nim. Co naopak pustit dovnitř je nějaká emocionální otevřenost a to jak ve smyslu přijímání zvenku prostě pozitivních věcí a věcí, po kterých prahneme beze strachu, tak i dávání, jo, s tím, že prostě se nemusíme bát, že vždycky je všechno něco za něco, protože to, jestli my se potom rozhodneme druhému člověku něco vrátit, je vždycky jenom na nás naše autonomní rozhodnutí a na té druhé straně by do toho ten druhý člověk taky vždycky měl jít s tímhletím vědomím, že pokud nám něco dává nebo nabízí, tak by to mělo být prostě nezištný. A pomocníček je katalyzátor a sice připomínat si, že prostě pokud se chceme hnout, tak se hold s těma dvěma věcma musíme nějakým způsobem vyrovnat a že jasně, že může být vždycky hůř, ale taky může být vždycky o dost líp. Tak já doufám, že budete mít pěkný měsíc a dejte mi se zvědět v komentářích, jestli to s váma rezonovalo nebo ne a mějte se bájo. Čau.